Dobrý den, dobré ráno, dobrou chuť, dobrý večer. Zdravíme vás tady z Kubasovy chalupy v Čechách. Využil jsem toho, že Helena přijela z Portugalska sem. Potkali jsme se, aby jsme pro vás natočili tuhletu pozvánku na Soul Fusion Quest v Portugalsku, který budeme spolu v dubnu, koncem dubna, pořádat. Budeme si teď chvilku možná povídat, abyste poznali, ochutnali, proč ten quest budeme dělat, co bychom chtěli, aby vám přinesl, a možná zodpovíme i nějaké otázky, které nám přišly do mailu. Takže já se představím, až po Heleně dám jí slovo, abych nemluvil tak dlouho. A děkuju. Tak já vás zdravím, a mé jméno je Helena a žiju v Portugalsku od roku 2019, a to v centrálním Portugalsku na horách, které mají jméno Garduňa. Nejvyšší vrchol je 1200 metrů nad mořem a já žiju na úpatí, to je 800 metrů nad mořem, kde vlastně proběhne i náš quest. Aha. Já jsem tam u Heleny byl na jednom questu a je to, proto jsme se možná i domluvili, že bychom udělali takový quest. Je to úžasné místo. Byl jsem na několika questových místech, ale tohleto místo dokáže vytáhnout to nejpodstatnější, to nejhlubší. A proto vlastně, když Helena přišla s tím, pojďme udělat párový quest, tak jsem na to hned kejvnul. Hned jsme začali připravovat nějakou stránku, nějakou pozvánku, a teď točíme teda pro vás tohleto videjko. O čem to bude? No, bude to o questu, vision questu pro páry, které chtějí zažít společný růst s individuálním přístupem. Jestli by se to takhle dalo říct. Ale úplně na začátek jsem chtěla uvést, že pro mě tohle místo, proč je tak jako zvláštní, nebo má to ono magické, tak vlastně jde o to, že všechny živly, které tam jsou, jsou v rovnováze. Takže díky téhle rovnováze my z určitých úrovní vědomí se dostáváme hlouběji a zažíváme něco. Říkáme tomu něco hlubšího, nebo něco spirituálnějšího, nebo máme nějaké vize. A pro mě veškeré silové místa na Zemi jsou právě o tom, že obsahují v sobě rovnováhu všech živlů. A díky tomuhle my jako lidé jsme schopni jít do úrovní duševních, duchovních a dalších jiných, které záleží na tom, čemu věříte, nebo jak na vaší individuální vlastně spirituálním rozvoji, bych to takhle řekla. No a vlastně díky tomuhle místu já jsem měla vizi, nebo vlastně přišla ke mně vize, že bych chtěla udělat Vision Quest, a ty Vision Questy se tam opravdu dějí. Dějí. A to děkuji za to. A zároveň jsem toužila potom, aby se děli narást muži a ženy, ale úplně v opačném směru. To znamená, že mi přišlo, že muži půjdou do hor a je to takové to otevření tomu vyššímu principu nebo vyšším silám. A naopak ženy půjdou spíš dovnitř, do sebe, do toho opečování se. A vlastně tyhle dva směry se potom vytvoří vlastně rovnováhu. Budeme napodobovat vlastně to silové místo. Tu rovnováhu všech živlů vytvoříme v tom to mít nahoru a zároveň dolů. Zároveň to obejmout.
Takže to byla moje vize a já jsem s ní pracovala asi 2 roky. A nebyla to jednoduchá cesta, protože vlastně na začátku ta vize je, že pro mě, že přijde a nechcete ji. Ne, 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 někdy říkáte ne, protože vize slouží k čemu? K posunu, k vnitřnímu posunu. Jít hlouběji, jít výš, cokoliv, udělat pohyb ke změně. To je vlastně vize. A někdy z té naší lenosti prostě tenhle pohyb, tuhle tu změnu nechcete. Nechceme, nechci udělat. Takže já jsem si tak jako představovala, že to všem řeknu. A že někdo jako to udělá za mě. A jedna moudrá žena mě takhle vyslechla a řekla mi, že to je úžasný. A zeptala se mě, proč to neudělám sama. No a já vlastně jsem si dala otázku, proč to neudělám sama. No a začala jsem to zkoumat a začala jsem vlastně chodit do těch hor, začala jsem promluvat s tím místem a poznávala jsem různé levely, jak to funguje, jak ty silové místa vlastně tvoří, jak se to tvoří. Takže pro mě to bylo 2 roky osobního rozvoje ve spolupráci vlastně s přírodou a s těma horama a s tím životním stylem. A jelikož sama za sebe to, co říkám, tak to žiji a co žiji, to říkám. Takže já jsem nejprve to chtěla ochutnat naplno, abych věděla, o čem mluvím a k čemu vás vlastně zveme. Tak to je za mě takové přiblížení. Proč silové místo a proč Vision Quest v této podobě? Jo, proč já? Helena mě oslovila. Já vedu nebo provádím muže Vision Questem, rituálem, přechodovým rituálem, kterýmu tady u nás říkáme Vision Quest nebo Quest. Provádím muže už 6-7 let. A většinou se to děje tady v České republice, v Jižních Čechách, v severních Čechách. Teďka pojedeme až do Portugalska. A mě vlastně na tom zaujalo to spojení ženský a mužský. Já to vlastně znám v té podobě těch mužů, který se připravují, zkoumají svoji situaci, dělají si nějakou svoji životní inventuru a pak jednoho dne ráno se seberou za svítání a odejdou do samoty a jsou 4 dny a 4 noci sami v divočině, v české divočině, ale jsou prostě vystaveni živlům, nepohodlí, jsou bez jakýhokoliv sociálního kontaktu, jsou bez jídla, jsou bez všech vymožeností civilizace. A to je ta chvíle, kdy když odevzdají všechno to, co je nějakým způsobem zaměstnává, tak může přijít k ním ta vize. My tomu říkáme vize, ale představte si to jako vidění toho, kudy by se měl můj život dál ubírat. A tohleto znám v té podobě mužská skupina, muži. A teď vlastně potkali jsme se, my se známe 10-12 let, strašně dlouho. A potkali jsme se a teď se tady potkali tyhle ty dva směry, jak o tom Helena mluvila. To mužský odcházejí, aby se otevřeli nahoru. A u toho ty ženy, které vlastně půjdou, jak si to já představuju, do hloubky, do temnoty, do vlhka. Jasně, že to bude hezký, krásný a příjemný. Ale na chvíli budeme spolu, muži, ženy dohromady, budeme sdílet, budeme zkoumat, jak by ta vize mohla vypadat, budeme se bavit, budeme užívat života v Portugalsku. A pak se rozdělejí ty páry, a každý se půjde svojí cestou, aby přišel na to, kudy by jejich společná cesta mohla pokračovat. Nebo i každýho jednoho samotného. To je otázka, jestli bude společná, nebo se rozdělí, nebo bude společná, ale vlastně každýho jak to říct, vlastní. Takže po těch 4 dnech a 4 nocích samotného questu se ty páry zase potkají, spojejí, a uvidíme,
co vznikne. Mě to, hrozně mě to zajímá. Já, když si vzpomenu, jak jsem tam byl v těch horách, jak je to nekonečně daleko, nebo můžete jít nekonečně daleko, a zároveň ty ženy budou tam dole v těch zahradách, tak já se těším. No. Jaký bude, možná je to brzo, ale jaký bude zhruba program pro ty ženy? Pro ženy, ty jsi říkal, že půjdeme do sebe, ono to neznamená do temnoty a do vlhka. Tak si to představujeme my možná. Ale už ten pozemek má tvar takovéhle náruče. Jo, takže pro mě to je prostě takové obejmutí, takové to teplé obejmutí, taková ta mateřská náruč, dalo by se říct. A tam vlastně budeme mít svůj takový červený stan, takový, vytvoříme si svůj prostor. A žila jsem v komunitě, mám zkušenosti s mnoha ženskými kruhy, takže vím, že ženské kruhy nikdo nevede, ale spíše necháváme se vést a taky tam není žádný čas. A není to o tom, že bychom neměli čas, ale spíše budeme vycházet z toho, že vlastníme všechen čas, který je. Takže se budeme pouštět do takové, do nás, do té naší intuice, do té našeho propojení vlastně s tou zemí. A budeme u toho, budeme si u toho povídat, budeme u toho tvořit. A to tvoření bude se záměrem buď posílit naši vizi, buď moji osobní, nebo naši společnou s tím mužem, anebo taky posílit jenom tu mužovou vizi. Jo, takže tam bude různé stupně, jak kdo přijde, na jaké frekvenci, na jakém stupni vědomí a s jakou vizí se bude pracovat. Takže to bude, každá žena to může mít individuálně, ale zároveň vím, že pokud v tom ženském kruhu sedíte, tak v každé té ženě potom vidíte kousek sebe, takže ono se to krásně propojí dohromady. Že vlastně napřed to vypadá, no já jsem jiná, já jsem taky jiná, ale pak zjistíme, že vlastně ten proud, že tam teče a že vlastně jsme si někde v hloubi podobné a stejné. Jo, takže budeme tvořit, budeme do toho vkládat určité záměry na posílení, budeme dělat rituály a to je kakaový rituál. Ten je velice příjemný, ten prostě uděláme si krásný oltář, každá žena si tam může přinést svůj, já nevím, prstýnek, amulet, cokoliv, protože oltáře vlastně s náma komunikují a pracují, s ním můžeme pracovat. A rituál kaká je na otevírání srdcí. Je to opravdu velmi něžné. Nikdo se nemusí bát jakýkoliv věk. Tam nejde o žádný. Kdo to zažil, tak ví, že vlastně medicína kaká je velmi silná. Potom budeme mít extatický tanec. Jednak tanec obecně miluji a ten extatický tanec nás vede vlastně do ticha a do pohybu. To znamená, že nemluvíme a všechno, veškeré emoce, které máme, myšlenky, vyjadřujeme pohybem. A to je velmi jako ulevující pro nás ženy. My se musíme hýbat a tancovat a zpívat a rozvířit to. Takže tohle to tam taky bude tenhle rituál. A pak tam je takový jeden můj oblíbený a to se jmenuje, slušně to nazvu, joniker, anebo takzvaná napářka. A to si pozbíráme květiny
Samostatně každá žena si pozbírá v dubnu kvetoucí byliny, které tam jsou, přímo k tomu určené, i na tom místě přímo rostou. Jo? Ty, které potřebujeme. A vlastně uděláme horkou lázeň a sedneme si na takové speciální židličky, zakryjeme se dekama, uděláme si velký oheň a vlastně veškeré to naše tam... Tady tohlensto, tady to naše vnitřní, naše jony, naše vagíny vlastně budeme nahřívat. Je to velmi účinné, je to velmi příjemné. Teda, a hlavně je to takové propojující, je to prostě dobrý. Já nevím, jak bych to úplně přiblížila a... Já to praktikuju dlouho a vlastně, když tomu, jako nemusíte úplně tomu věřit, že to třeba může něco spirituálního otevřít, jo? To záleží na každé ženě, tak je to rozhodně příjemný. Je to prostě příjemný teplo. Ty byliny, je to i léčivé, jako když třeba... nám haprují hormony, nebo když nemůžeme otěhotnět, nebo když různé prostě příčiny, to se můžete dočíst na internetu, to je všem přístupný. No a pak to jde i do vyšších teda rovin, že si skrze naše tyhle ty cesty, ženské cesty, k nám můžou přicházet i různé hlubší vhledy na té duchovní až duševní a spirituální úrovni. Takže to bude takový závěrečný rituál. A každý ten rituál bude mít svůj význam v ten daný den. Tak, aby jsme byli vlastně připraveni na ten návrat. Návrat mužů a na to propojení s ním. Protože přece jenom pracovat na nějaké vizi v tom ženském kolektivu a vědomě i čekat na ty muže přináší úplně nové spojení. Takhle jsme se neviděli, takhle se nepotkáváme denně, takhle na tom nepracujeme. Takže budeme se připravovat na to vědomě, přijmout toho muže a vlastně, jak je to říká ta báseň od Rumiho, přinesl jsem sebe, abych viděl tebe. Takže budeme vlastně v tady těchhle zrcadlech jako pracovat. A když jsem tě poslouchal, tak musím objektivně přiznat, že to je pro mě cizí svět. Je to dobře, já se necítím ženou, jsem muž, pracuju s muži a ten náš svět je prostě jiný. My v té době, kdy vy budete absolvovat tyhle ty rituály, tak my budeme sami. Jeden sám, ztracený, o samotě, v horách, pod hvězdama, v tichu, v čekání, v prázdnotě, zatímco vy budete v nějaký plnosti. A vlastně potkání těch dvou světů před tím, než odejdeme na to solo, ty společné kruhy, poznávání těch světů, pak hluboký ponoření každý do toho svého světa. A pak znovu potkání se, myslím si, že to je to pro těch 8 mužů, který tam přijedou, to bude život měnící zkušenost. A ještě se mi vlastně chce říct, že není většího možná požehnání pro muže, když ví, kam chce jít, má svoji vizi a má ženu, která ho na té cestě podporuje. No. Ale nám se často děje, že v té běžné každodenní rutině nemáme příležitost, prostor, možnost se potkat. A už vůbec ne v takové hloubce, v takovém naladění, v takovém prostředí, který to podporuje. A tak se vlastně jako snažíme o nějaký krůčky, kroky,
Hrkáme se v tom páru, i každý sám. Chlapi jdou na quest, pak se vrátí, žena jim nerozumí. Pak jde žena na quest, vrátí se a chlapi už jsou zase někde jinde a teď si nerozumějí. A tady je vlastně příležitost, možnost projít tím spolu. Nemůžu říct ruku v ruce, protože budete od sebe oddělení kilometr, dva, tři. Ale vlastně půjdete spolu, ty duše půjdou spolu. No to jsem chtěla říct, jak jsi říkal, že budou ztrácení se dívat na hvězdy, tak se budeme dívat všichni na ty společné. Na ty stejné hvězdy. Na ty stejné hvězdy. A zároveň ta hlubší myšlenka, co je v tom obsažená, je, že pro mě je vztah vždy o společném růstu. Prostě není žádný chyb, žádných omylů. Prostě potkáváme vždy toho druhého v ten pravý čas a pro společný růst. Uh-huh. Ale ať už v tom dobrém, nebo v tom zlém. Takže vždycky, vždycky je tam ten společný růst, který je možný. Uh-huh. Tak i tohle je tam obsažené, že vlastně i přesto, že máme úplně opačnou cestu, úplně opačný způsob toho prožívání nebo získávání těch vizí nebo vzájemné podpory. Vzájemná podpora může se dít úplně jinak, úplně z jiných postojů anebo jiným způsobem. Tak vlastně přesto, i když je to jiné, tak si uvědomit tu hloubku, že vlastně to roste společně. Mhm. A vlastně ty dva různé způsoby, ten směr nahoru, když si to představíte takhle jako nahoru a pod tím je to dolů společné, tak to vytváří takový ten květ. No a květ je vlastně to, o co nám jde. To, co rozkvítá, to je ta změna, to je ten společný růst. To je ten plod, nebo plod, to je ten květ toho všeho. My to máme takový jednodušší, když to těm chlapům vysvětlujeme, tak říkáme, muž je prostě takhle, nahoru, žena je takhle, jako voda, když se rozleje, zaplní všechno, propojí všechno. A když se tohleto spojí a potká, tak tam je ten život. Je nějaký, jak to říct, jako možná omezení, nebo věkový, stahový, stavový, pro koho to je? Je to pro páry, který se spolu chystají vyrazit na tu cestu? Nebo je to pro páry, který někde uvízli na té cestě? Mm-hmm. Nebo jak to ty vnímáš? Já bych spíš uvítala, kdyby tam byla různorodost. Mm-hmm. Že ozvali se mi mladý pár a vlastně já jsem za ně vděčná, protože oni tak jako tápou. Uh-huh. A vlastně tady tu hloubku teprve jako nežijí v ní. Uh-huh. Na druhou stranu sedět v kruhu, kde je pár, který už, o čem my mluvíme, žije, uh-huh. tak to je obrovský přínos. To je prostě požehnání uh-huh. pro ty uh-huh. lidi. Takže pokud... Slyšet někoho, kdo už to umí. Ano, pokud tohle se podaří v tom kruhu z různých vrstev, tak můžeme vidět, jakými fázemi jako procházíme a že je to v pořádku, že třeba nemáme tyhle zkušenosti, že prostě teprve otevíráme tuhle hloubku. Naopak ti, co už to ví a co už tom jsou, tak se jim zase zrcadlí to nedotčené mládí, které jim třeba tu energii zase zpátky jako dodá. Připomne. Takže krásně se můžeme vzájemně obohacovat. Takže bych úplně to nevyhranila, jako někdo může, někdo nemůže, nebo někdo mm-hmm. se bojí, že nemá takové zkušenosti, anebo si řekne, no já už takhle žiju, takhle já už to mm-hmm. jako nepotřebuju. Mm-hmm. Ti, co už to žijí, tak ví, že v klidu můžou přijít. A ti, co to nežijí, se nemusí bát, protože můžou čerpat vlastně jedinečné zkušenosti. Jo. Aha. No. Mě napadá jeden pohled, který, když jsme se o tom bavili ze začátku vlastně, a já jsem si kladl tu otázku,
Není to daleko, není to komplikovaný, není to vlastně jako ty překážky se mi zjevovaly. A pak jsem vlastně dospěl k takovému názoru nebo pohledu, že hodně párů vlastně žije takový rutinní život. A když mají děti, tak je to ještě, jak bych to řekl, jako komplikovanější. A někdy se stane, že si uvědomějí, že by potřebovali něco změnit, něco posunout, udělat nějak jinak, tak si řeknou, že dáme si čas pro sebe. Seberou se a jedou do Krkonoš, do Špindlu nebo do Egypta, nevím, prostě jedou na dovolenou. A zase jsou v nějakém prostředí, jsou spolu a můžou vlastně se pod ten koberec, pod který postupně ukládají všechny ty zranění a křivdy, tak se pod něj můžou podívat, ale obvykle to zase hned uklidějí, protože v takovém případě chybí nějaký vedení, chybí tam ta atmosféra. A vlastně jsem dospěl k tomu, že je to Portugalsko dobrá volba, protože je to pro naprostou většinu lidí velký vystoupení z rutiny. Nechci říct z komfortní zóny, ale je to cesta. Už ta samotná cesta je nějakým způsobem příprava na ty rituály. Pak to místo, když tam přijedete, to byla ta moje zkušenost, když jsem tam přijel v noci za tmy a nevěděl jsem, kam jsem přijel, a šel jsem rovnou spát a ráno jsem vylez z jurty a viděl jsem ty hory. A byly to úplně jiný hory, než jsem si představoval. Ale bylo to prostě krásný. A to vystoupení prostě z toho běžného, z toho supermarketového, z toho mainstreamového, ve kterém teďka žijeme, udělá velký kus práce. Na tom poznat, kdo jsme a jak jsme a co nám to může vlastně přinést všechno. No, já bych chtěla k tomu říct, že vlastně, jak jsem říkala na začátku, ty silové místa jsou o rovnováze, kde všechno je v rovnováze. Tam, a tohle máme po celé zemi. Jo? A prostě ty lidé tam se tam schází, jo? Prostě je to takové o vzájemné komunikaci. Prostě k tomu místu přijdeš, něco tam zanecháš a ono ti to zase jako něco vrátí. Jo? A tohle lze, to vyrovnané přijímání a odevzdávání a dávání je pouze možné právě v té rovnováze. Jo? Že vlastně ty extrémy jsou jedna nebo druhá. Když to té rovnováze to prostě plyne a je to tam. A ten proces, jak říkáš, začíná už jenom tou cestou, protože my nejenom, že se vzdáváme jako něco, co třeba nechceme, ale svým způsobem to vyrovnáváme i tím, že odevzdáváme, co si o sobě myslíme, co jsme všechno vybudovali, čemu věříme. Ty hory to nezajímá. Odevzdáváme naše pravdy, naše duchovní moudra. To je takový to je to vyrovnání, že prostě na jedné straně ty odevzdáš a lehčeji se teda odevzdává, co nechceš, jo. To taky to nepříjemný. A různé bolístky a strachy, to je takový jako, na to jsme zvyklí. A pak druhá strana je odevzdat, kdo jsem, co si myslím, co mám za pravdu. No a tohle z toho, když se stane, tak pak slyšíme to, co ty hory říkají. A to, co nám vlastně, pak vytvoříme v sobě taky tu rovnováhu. Vlastně furt je to o těch zrcadlech, že vlastně vytvoříme v sobě taky takovou rovnováhu. No a pak se to jako zrcadlí. Ty moudrosti jsou tam předávány na různých jako stupních nebo
vývojových stupních. Jo. No a pro mě je důležité, aby to jenom, aby jsme jenom neskončili v takovém tom krásném snu, tak to přivést do toho fyzična. A pro mě je to právě i o té ženské práci to dát jako do té země. Prostě si zatancovat a prostě dát to do té hmoty. Takže zase se tam tvoří ty muži nahoru, my k tomu. A je to jedna jako v jednom. Já se těším. Okay. Už tady povídáme 40 minut pomalu, půl hodiny. Jestli jste nás doposlouchali sem. No, tak je to dobrý. Tak děkujem. Jestli vás napadnou jakýkoliv otázky, poznámky, připomínky, zprávy, jsme otevřený. Napište nám, ozvěte se nám. My plánujeme udělat brzy nějaký Zoom, možná nějaký online, nějaký živý vysílání, kam bychom vás chtěli pozvat, kde byste se s námi mohli znovu potkat a položit nějaké svoje třeba konkrétní otázky. V anonymitě napíšete je do chatu a my vám na ně moc rádi odpovíme a budeme se těšit na to, že se s vámi někdy, někde, ideálně v Portugalsku v dubnu potkáme. Chceš něco říct? Dělíme. Řekni něco, prosím. Já bych vás chtěla na tuhle cestu pozvat. Je to výzva rozhodnout se a jít do toho chce odvahu a vlastně udělat pohyb ve svém životě. A pohyb vždycky znamená růst. Něco, takže rozhýbat to. A jo, těším se, že vás uvidím, že to proběhne, že ženy zakusí, vyčistí, proléčí, zažijí a přivítají své muže zpět do svých náručí. Muži taky zakusí, vyčistí. No, to je náš rozhovor je v tomhle duchu už. Už to tam jede. A určitě nedostali jsme se k takovým otázkám, co si vzít sebou a takovým konkrétním věcem, ale to necháme... To necháme na ten Zoom, na to online vysílání. Na to konkrétní vysílání. No, tak vás vlastně vítám. Ahoj.